Tak. Takže já si zavřu dveře a jdem na to. Zapnout palivo, trošku sytičen, tak zlehka. Vykvaltovat, já nevím teď co tam je. Tady to by mohl být neutrál, jo, to je neutrál. Tak. Chceš posunout sedačku tady? No, já hledám nastavovací prvek. Tadyhle není nic. Z boku něco? No, to nejde, tam zároveň je bordel. Ah, mrtka to je. Jo, hele, paráda. Krát se trošku seká brzda. Vyzkoušete motor, než ho rozeberem, aby si věděli, jak na tom je. A to jede policie nikde? Policie je nepopulární. No, už bylo teplejc. Je to takový docela vetr na hovno. Krásný zrcátko.
prostě závodní studé se musí odlehčovat. No, moc jim to nejde, no ty. Každá guma jiná, ještě k tomu 100 let stará. Cože? Patrně na rádio. A jo, nevím, kdo je kolem. Kurva. Tak už je mi dobře. Dneska jsme tady mulčovali trávu. Trošku jsme ho tady skultivovali. A to nevadí. Tady se neroste jenom tráva. Já ještě do hrnca, no. Nějaký hupy? Docela hupy, ale tak nějaký drahý náhradní díry vzadu. Přijde hup. Přežine. A je to dobrý. A to byl kanister, to je v pohodě, ty byl stejně nezavej. A to je rejpůl. Dáš si awak? A prší na mě. Takže škoda 100 litrů a teda mám to furt jde. Dopravní kolaps. Nějaký vozy nám tu překázejí. Ale to nevypadá nějak překvapeně, jako že by ho tady stíhal na moudaný trabant. Spojka nekouže, to je dobrý. Au. Vždycky poslouží.
musíš zaplnit hadici. Jo, to pokáž, ne?